Ahoj, zdravím vás a vítám vás na předposlední přednášce v místnosti Univek a předávám slovo Danovi Steigerwaldovi. Dobrý podvečer, já vás tady vítám. A o čem dneska budu mluvit? Dneska budu mluvit o Todo MVC, příkladů v HTTPS a taky si trochu povíme něco o Todo MVC různých implementacích a taky si něco povíme o HTTP frameworku a když bude čas, taky někoho zdrbneme. Nejdřív bych potřeboval vědět, jaká je moje audience. Chtěl bych vědět, kdo z vás jako programuje v JavaScriptu, ať zvedne ruku. Paráda. Ti ostatní, předpokládám, taky programují v něčem, asi někdy už programovali a tak dále. A tak můžeme začít. První věc, na kterou se vás zeptám, jestli znáte Todo MVC, protože jsem zjistil, že něco tak jako, co jak familiérního a známého je pořád ještě pro spoustu lidí neznámý. Je tu někdo, kdo nikdy nevěděl, co to Todo MVC je, ten projekt? Okay. Jo, i David Grudl dokonce. Tak si... Což je úplně v pořádku, protože dobrý programátor je ten, který si nezasírá hlavu píčovinama. Takže ukážem si, co to je Todo MVC. To je projekt Eddieho Osmaniho, který takhle vypadá a má takovouhle úvodní stránku. O co vlastně jde? Eddie Osmani si uvědomil stejně jako spoustu dalších lidí, že JavaScriptový svět je příšerně fragmentovaný a že je strašné množství různých nástrojů a snažil se vytvořit takového pomocníka, jak si zvolit správný framework. A udělal takovou základní jednoduchoučkou kardinální aplikaci Todo MVC, která vypadá takto. Je to, není to ani aplikace, je to demonstrace nějakých základních bindingů, listingů, přepínání a tak dále. Já vám v rychlosti ukážu, jak to funguje jenom. V podstatě to, co vidíte, to je celá ta Todo MVC. Vy si tam můžete přidávat nějaké věci, co chcete udělat. A jak vidíte, je to takový interaktivní, můžete jednotlivým itemům nastavovat, že jsou hotový. UI se překresluje na několika místech, to znamená, že vidíte, že tady je počet zbývajících věcí, které zbývá udělat. Má to různá view, ty view jsou projektovány do URL, takže tam by měla fungovat navigace pomocí šipek. Ty věci jdou přepisovat. A to je v podstatě celý. Vypadá to jako jednoduchý task a je cíleně takhle jednoduchý, aby lidi věděli, aby lidi mohli porovnat přístupy jednotlivých frameworků. Jak to řeší? Když se podíváte, těch hotových, jakoby odzkoušených, doporučených řešení je 12, jestli dobře počítám, a v labu jich je dalších 1500. Jo. A člověk se na to koukne, že si, pane bože, jak je možný, že existuje tolik frameworků, on jich existuje ještě mnohem víc. A někteří jsou známější a někteří jsou méně známí. Tak už víte, co to je Todo MVC. Helping your select an model view whatever framework. Tady na tom je krásně vidět, že neexistuje nic jako nějaké jedno správné MVC řešení. Jo. Co programátor to 5 způsobů, jak MVC implementovat. Každá aplikace má model, má view, má kontroler. Setkal jsem se s názory nějakých taky programátorů, že přece MVC je jenom jeden způsob a že to lze dělat úplně jinak a že žádný MVC není třeba jako dodržovat, ale ono to je jako špatný pochopení. MVC je opravdu jenom jako koncept. Je to koncept o tom, že máte v aplikaci něco, co je vždycky modelem, protože aplikace pracuje s nějakýma datama. Nepracuje-li s datama, není aplikace. Aplikace má nějaké view. Když aplikace nemá view, tak by byla neviditelná. Jo? Tak pokud člověk nepíše nějaký démony nebo něco takového, nebo konzolovky, tak má vždycky nějaký view. Když mi Pixie Staníček ukázal nějaký kód a řekl, tady prostě není MVC, já jsem se udělal po svým, tak jsem se kouknul do zdrojáku a říkám, tady máš model, tady máš view, tady máš kontroler. Akorát, že o tom prostě nevíš. A když o tom nevíš, tak o tom ani neuvažuješ. A když o tom neuvažuješ, tak tě děláš blbě. Většina těch frameworků se liší v tom, jak to MVC strukturovat. A těch přístupů je hodně, já jsem vytáhnul dneska takový 4 základní, jQuery, Ember, AngularJS a Backbone. Mimochodem, AngularJS má teďka workshop, ten trvá 2 hodiny, až
po přednášce skončím, tak se tam půjdu za klukama podívat, protože tam je Miško Hevery, který mě velmi ovlivnil v mém vývoji programování a tak dále. Tak a těm ukázkám jednotlivým implementacím toolu MVC, tak samozřejmě přibyla i moje HTJS, můj HTJS příklad. Proč vlastně já jsem se rozhodl, že budu psát další jakoby framework a další toolu MVC příklad. Já jsem se tak nerozhodnul, já jsem se prostě jednoho dne probudil a ono tak bylo. Co já vlastně dělám? Já poslední tak třeba rok objíždím firmy a za peníze jim radím s tím, jak mají psát JavaScript. A většinou, když oni mi říkají, já si ptám, co je největší problém, na čem děláte, na co narážíte, a ptám se jenom už z formality, protože mi všichni odpovídají v podstatě to samý. Situace s vývojem JavaScriptu v mnoha firmách je tragická. Oni jsou prostě v krizi, mají obrovské náklady na vývoj, mají tam obrovský vysoký bus faktor, vždycky tam je jeden programátor, vždycky každý skupince 10 programátorů je jeden, který je mnohem je převyšuje, a toho, když přejede autobus nebo se s ním utrhne výtah, tak ta firma je v prdeli prostě. Neexistuje sdílení kódu, neexistuje statická analýza, používají špatný nástroje. Celý to je o tom, že ten psát JavaScript dobře lze, ale člověk si musí vybudovat něco jako DevStack. Takhle vlastně vzniknul můj HTJS framework, o kterém budu mluvit úplně na konci, ale v zásadě řeknu, že jsem si vybudoval nějaký nástroje, o které mi začali lidi žádat, a já jsem je začal zavádět ve firmách, a celé to vedlo k tomu, že jsem jednoho dne prostě z toho svého devsteku vysekal všechny externí závislosti a hodil jsem ho na GitHub. A od té doby ho udržuju, protože to je můj full time, nejsem zaměstnaný nikde, živí mě školení a konzultace a zlepšuju to. A vlastně důvod, proč jsem nepoužil něco, co už existuje, je ten, že něco, co už existuje, neexistuje. Tak, jak to dělám já. Já jsem nenapsal vlastní library, to už dneska není v podstatě ani možný JavaScriptem, protože těch množství těch zařízení je obrovský a tak dále, a hlavně už není důvod. Existuje jedna library, která je trestuhodně neznámá, jmenuje se Google Closure a je vynikající. Je to naprosto nesrovnatelný. Jediný, co se tomu trošku blíží, je možná Dojo, možná Yahoo Framework, ale to je jenom takhle, a Closure je prostě podstatně lepší. S Closurem je ten problém, že s ním je těžký začít, protože není to prostě nástroj, který si vyvinuli v Google profíci programátoři sami pro sebe, a nemají žádný zájem prostě dělat nějaký tutoriály a ulehčovat lidem ten začátek. Já ten zájem mám, protože mě fakt drtí, když vidím, jak lidi to dělají neefektivně, a proto vlastně HTJS je taková celá rodina nástrojů. Ale než se k tomu dostaneme, řekneme si něco o těch jednotlivých to-do MVC příkladech. Vy se na ně dostanete velmi jednoduše tak, že si tady prostě rozkliknete to jednotlivý demo, vypadá to vždycky stejně. Teď jsem hrozně rád, že tu nemám žádný sprostý slova. V té cache většinou tam bývají nějaký. Když se podíváme do page sourceu, tak většinou uvidíme to samé. Vidíme tady nějakým způsobem hardkodované šablony, vidíme tady x zilion nějakých skriptů prostě, a vidíme nějakou snahu oddělení modelů, kolekce a nějaký ostatní logiky do separátních tříd. Já jsem začnu tím jQuery přístupem, trošku ho popíšu a řeknu vám, v čem se jednotlivé ty přístupy liší, ale ještě než to udělám, tak já jsem ztratil tu stránku někdy, jo. Tak ještě než to udělám, tak vás tady upozorním, že vtipně je tu Vanilla.js. To je úplně v surovém JavaScriptu napsaný to-do MVC, ten tu ani ukazovat nebudu, protože to je zbytečný, ale vědete si to představit, kolik to je zbytečného kodování. jQuery přístup všichni znáte. jQuery je takový univerzální jakoby nástroj, který v podstatě ale neumí vůbec nic, jako většina univerzálních nástrojů. Ale je nejrozšířenější. Na tom jQuery řešení je zajímavý co? jQuery jistě jsou posedlí minimálním množstvím kódu. Kdyby celá aplikace šla napsat jednou větou, tak to udělají. Taková aplikace se ale blbě udržuje, blbě rozšiřuje, blbě se s ní pracuje a hlavně ne znovu použitelná. Co je špatně na tom jQuery přístupu? Je to zmixovaný úplně všechno. Model z view dohromady, app logika s app wiringem, většinou tam není ani nějaký model bokem, používá se DOM jako model, co to znamená? Aplikace má nějaký data, že jo, chci třeba vypsat ty to-do listy, tak oni to nedrží v nějakém JavaScriptovém objektu, oni to rovnou vypíšou do toho HTML a tam to je uložený, tam to je, a když to chcem změnit, zase manipulujem s HTML.
Tohle to je fajn pro nějaký hobby development, když člověk prostě chce doma spíchnout nějakou knihovničku na oblíbený filmy, tak to je, jako funguje to, jo. Dá se s ním dojít dost daleko, ale není to the state of the art a není to jediná věc, kterou by programátoři měli znát. Opravdové aplikace potřebují lepší architekturu. Já vám velmi stručně ukážu ten jQuery přístup, jak to vypadá. Tak, celý to je v jednom souboru, jak je v JavaScriptu jQuery style zvykem. Když jQueryisti většinou dělají aplikaci tak, že i ta aplikace se vyvětší, tak se skládá ze 7 souborů, třeba každý soubor má 10 000 řádků, prostě je to peklo. Podíváme se, jak to vypadá tady. Já jsem klikl nikam, kam jsem nechtěl. App.js. Vypadá to, že to je celkem maličký. Ale co je na tom špatně? Furt člověk manipuluje s domem. A dom je view. A my, když chceme jako manipulovat s datama, tak chceme manipulovat s datama a chceme, aby se to view překreslovalo nějak nezávisle na tom. To v jQuery moc zvykem není. Neříkám, že to nejde, ale jQuery nějak nesměřuje svoje uživatele nebo nějak nepropaguje dobrou architekturu aplikací. A celý to, že vlastně jQuery je jenom nějaký DSL tool, vedlo k tomu, že vznikl Backbone, což je vlastně taková MVC, to je něco jako jQuery vyhrálo souboj mezi všema možnýma JavaScriptovýma knihovnama, že je nejpoužívanější, tak Backbone vyhrál nad všema ostatníma MVC frameworkama v tom, že je nejpoužívanější, že to je základ. Neříkám, že je nejlepší, ale je dobrý. Jak to s tím Backbonem vlastně vypadá? Backbone dodává do jQuery něco, co jQuery prostě nemá. Napsal ho Jeremy Ashkenaz, což je mimochodem taky autor CaffeeScriptu, velmi chytrý a velmi racionální chlap, který prostě si neříkal postavím tady z bláta katedrálu, ale prostě uplácám si nějakou, aby jsme už nebydeli v Zemljance, tak si uplácáme nějakou chýši prostě a bude to lepší. A Backbone je super na tom, že on začal mezi lidi tou jednoduchou cestou propagovat rozdělení aplikace do jednotlivých vrstev. To, že Backbone za vás neautomatizuje úplně všechno, znamená, že člověk si přitom naučí a pochopí, jak vlastně MVC funguje, což třeba z Angularu jako moc nehrozí. Angular je další black magic, prostě layer, který nějakým způsobem funguje, a když nevíte, jak funguje, tak nevíte, co opravit, když se to rozbije, že jo. A když nevíte, jak to funguje a jak to opravit, tak to třeba nevíte ani, jak to třeba zrychlit. To je to, co říkal Láďa Prskavec, když říkal, že udělali nějaký formulář v Angularu a že VDE8, že to je fakt pomalý. Já teda nevím, co by na formuláři mělo být pomalý, jako jo. Že by to VDE8 neměla zvládnout. Důvod, proč to patrně bude pomalý, je ten, že tam dělají hodně moc operací a nevidí pod tu kapotu, nevidí, co se děje pod povrchem. Takže výsledkem je, že se tam něco děje, trvá to pomalu, to vědí, ale proč, to už nevědí, natož aby viděli, jak to opravit. Když se koukneme na Backbone, příklad. Tak co už tam vidíme? Na rozdíl od jQuery tam vidíme nějakou práci se šablonama. To je skvělá věc, že jo, prostě šablony. Člověk nechce dělat HTML ručně. V podstatě veškerý view by se měl generovat přes šablony z důvodu, nejenom, že to je pohodlnější a udržovatelnější, ale že to je to cesta k větší bezpečnosti. Uživatel by nikdy neměl kreslit do HTML string nějaký, o kterém neví, odkud přišel, vždycky by mělo hnát přes šablony. Stejně jako o tom mluvil David teďka na školení o Nete, to je ta bezpečnost, jo? Že vy dostanete nějaký easy tool, který za vás všechno escapeuje automaticky a když to chcete porušit, chcete opravdu vypsat nějaký vlastní potenciálně nebezpečný HTML, tak už víte, co děláte, musíte vyvinout nějaký úsilí, abyste tam toho HTML dostal v té surové formě. Tak, co o Backbone říct? Model, view, controller. Tak view jsme si probrali, to jsou ty šablony. Co model? V JavaScriptu je model normální nějaká třída, která umožňuje vyhazovat události, pokud se změní nějaký její atribut. Jo, máme uživatele, změní mu jméno, ta třída, ten objekt, ta instance vyhodí událost o tom, že se změnila nějaká property, kterou my můžeme poslouchat na 5 místech v programu. Když neoddělujeme vrstvy, tak jak se tady viděl, jak je vidno v tom příkladě, já změním atribut nějakého objektu na to, že je
task hotovej a vidíte, že se mi aplikace updateuje na třech místech. Zde, zde a zde. Když nepoužívám event systém, musím ručně já přemýšlet o tom, kde všude, co musím aktualizovat. Příšerně náchylný k chybám, přesto to tak spousta lidí dělá. Takže co udělal Backbone? Backbone udělal to, že dodal k jQuery model, že jQuery nemá model, nikdy nemělo model, neumí dělat třídy, což je, si myslím, Resigova největší chyba, která vedla k tomu, že lidi začali používat, buď si začali psát vlastní definici tříd, a těch definicí je strašný kvantum. JavaScript totiž nemá klíčový slova pro třídu, stejně jako nemá klíčový slovo pro namespace, stejně jako nemá klíčový slovo pro using, stejně jako nemá klíčový slovo pro volání přepsané metody, ale všechny ty věci a mnoho dalších v něm udělat lze, jen to musíme udělat nějakým JavaScriptovým kódem, který se samozřejmě projekt od projektu liší, což je špatně. Nicméně Jeremy Ashkenaz si řekl, kdybych postavil tu katedrálu, tak by to lidi asi úplně nepochopili, jako se to stalo Clojure, takže řekl, vyřešíme jenom to, co je nutné. Tady vidíte nějakou definici modelu v Backbone. V podstatě vidíte, že ty mod platí, že u těch modelů se atributy nastavují pomocí setů a getterů, metody set a metody get. Nevíte, že má nějaký defaultní data, title je prázdnej a úkol není hotovej a nějakou funkci, která umí něco nastavit. Stejně tak kolekce. Kolekce vychází z modelů a nějakým způsobem se persistuje a samozřejmě má nějaký metody hotovo, remaining, kolik zbývá a tak dále. Mluvil jsem o modelu, mluvil jsem o view a teďka co je to ten controller? Controller je v podstatě všechno ostatní, co není model a view. Controller je něco tak strašně amorfního a nedefinovatelného, že ho můžu definovat jedině negativně. Controller není model, controller není view. V těch jQuery, v těch to-do MVC příkladech je kontroler, jednou to je router, jednou to je nějaký presenter, jednou to je nějaký model view, view model a tak dále. Angular o sobě tvrdí, že je model view whatever. Ne MVC, ale MVWE framework. Tak. Backbone byl základ, Jeremy Ashkenaz si dal splnitelný cíl, toho docílil a teď ten Backbone roste. Je fakt velmi, velmi rozšířený. Ale zdaleka nestačí, zdaleka to není všechno, zase to je jenom nějaký střípek. A navíc ten Backbone neřeší spoustu věcí, které by bylo dobrý řešit. Jsou jiný zajímavý frameworky, které šly dál než Backbone, ale většinou na té cestě to posrali někde hrozným způsobem, jako třeba Ember. Ember je produkt jeho publikace, to je člověk známý z komunity Ruby, byl tady někdy před měsícem na přednášce. Ember je něco jako Backbone, má některé velmi zajímavý koncepty, ale je to naprasený hrozným způsobem. Vůbec naprostá většina těch to-do MVC příkladů, snad kromě Backbone a Spineu, jsou a možná Clojure ještě, jsou naprasený od lidí, kteří neznají žádný základy objektově orientovaného programování, neznají dependency injection a neznají explicitní předávání závislostí a spoustu dalších věcí. TJ Holovejčák, taky je můj hero programátorský, autor Mocha testů, Express Node.js frameworku a spousty dalších věcí, tady je vidět, jak ty šikovní lidi jsou strašně produktivní, že nemají ne jeden produkt, ale 10 těch produktů. Ten vede s Jihudou Kacem na Twitteru fakt brutální slovní války. Občas mi někdo říká, že jsem jako hater a že jsem ostrej, ale jako to, co tam říká TJ Holovejčák Jihudu Kacovi, to je nic prostě. Jihuda Kac mu něco řekne a on mu to řekne whatever you say, Captain Terrible Coat. Jo. A když se bavili o view, tak on mu řekl embří view jsou ještě méně deklarativní než JavaScript samotný. No. Tak, tady ho uvidíme. Tady vidíte nějaký view od view z Emberu. To je prostě plný nějakého infrastrukturního kódu, který nikoho nezajímá. Ještě horší
jako pro perličku uvádím. Jo, tak já jsem ztratil prezentaci full screen, tak momentík. Ještě horší přístup má Dojo. To je zase něco, kde jako nějaký framework, který se snažil naskočit na vlnu MVC. A místo toho, aby se zamysleli a napsali to celý od začátku znova, tak vohnuli nějaký systém, který mají teďka. A já to ukážu jako odstrašující příklad. Jak by Vue vypadat nemělo. To je prostě peklo. Tady vidíte, že něco, co je zcela zjevně kód a mělo by být v kódu, oni cpou přes stringy do atributů, přes hromadu namespaceů. Já myslím, že tohle by nikdo jako psát nechtěl. Dojo attach point type, dojo props tady další type, class digit inline, inline edit, ten nekonzistenci, tady je Pascal case, tady je nějaký potržítko, je to příšerný. Já bych vás chtěl ještě upozornit na jednu věc. Všechno, co tu říkám, berte prostě jako moje přesvědčení, ale já si kdykoliv můžu plíst. Programátor, který se neplete, je blbec. Protože ten je přesvědčený o své neomylnosti a daleko to nedotáhne. Já se pletu dost často a permanentně koriguju svoje názory a to, co vám tady prezentuju, to si třeba myslím už třeba rok a půl, takže si myslím, že nějakou validitu to má, ale neberte to jako svatý grál, pochybujte o tom. Jo. Nejhorší je, když člověk prostě spichne a přestane pochybovat. To je konec. Tak, to je jenom takový disclaimer. To, co tady vytýkám Embru, Big Ball of Mud, spousta tříd z milion závislostí mezi sebe, to je problém naprostý většiny těch to-do MVC frameworků. Z čeho to plyne? Plyne to z toho, že ty frameworky nemají žádný dependency systém. Když se kouknete na tu hlavní stránku to-do MVC, až ji najdu, kde ji mám, no, tak já si to znovu. Tak zjistíte, že pouze Ember a Backbone tady používá Require.js a AMD, co to je? Jak jsem říkal o tom, že naprostá většina těch javascriptových aplikací vypadá tak, že máte 7 souborů a ty soubory jsou obří. To je důsledek toho, že ty programátoři nemají k dispozici using a package. Nemají je, protože JavaScript je sám v sobě nemá. Nicméně zase, jako když JavaScript něco nemá, tak to někdo doprogramuje. Takových nástrojů existuje celá řada. Require.js je teďka momentálně asi nejrozšířenější module loader. To je něco, aby vy jste nemuseli ručně udržovat tenhle ten seznam souborů. Tady vidíte, že když máte těch souborů, vidíte jednoduchoučká aplikace, jenom blbý jedno to-do MVC a už na to potřebuju. Raz, dva, tři, čtyři, pět, prostě šest, sedm, já nevím, kolik ještě souborů. A to je jenom začátek. Představte si, že ta vaše aplikace má 10 takových view, tam těch souborů budete mít 100, budete muset ručně udržovat pořadí, v jakým jsou, pamatovat si, jaký vedou cesty k tomu a tak dále. Peklo, strašlivě neefektivní. Require.js to řeší, ale jak vidíte, v tom ekosystému to ještě není tak zabydlený. Tak. Já jsem se o tom zmínil, otázka. Co? Spine.js je jenom backbone klon. To je jako hodně, hrozně podobný tomu principu backboneu, ale... ano. No, je to ten autor je celkem sympatický, ale já... Těch příkladů je 20 a já tu nemůžu mluvit o každém zvlášť. Já je znám, já jsem se prošel, prošel jsem úplně všechny ty z toho labu. Většinou kouknu a ono je to N150. Pokus o tom, jak to udělat jakoby líp, ale většinou tam chybí jedna zásadní věc, kterou se ještě odlišuje a to je nějaký devstek. A o tom budu mluvit už za maličkou chvíli, až vám ukážu vlastní implementaci. Ještě se chvilku zmíním o Angularu. Angular to je takovej strašně zajímavý produkt od Miška Heveryho, ale není to způsob, jakým já bych chtěl vyvíjet aplikace. Angular je magic. Někdo vám ukáže Angular a vy si řeknete, wow, to je, jak to děláte, to je fakt dobrý prostě. No, jak to dělá prostě? Hromada prostě kódu, který se stará o binding. Největší sílou Angularu jsou jeho
svůj jeho šablonovací systém s two-way data bindingem. Co to je two-way data binding? First way, jako one-way data binding znáte všichni. Máte model, máte šablonu, smícháte to, máte HTML. No, ale ten two-way data binding je většinou to těžký. Máte view, něco tam změníte a chcete to zpátky promítnout do modelu. A tohle se většinou vždycky dělá ručně a Angular to umí perfektně přes něco, co se nazývá scope, zautomatizovat za vás. Jenomže věc, kterou se Angular liší od všech těch frameworků tady, je to, že on je HTML first, oni chytře cpou věci do HTML, ne jako ten odstrašující příklad toho Doja, co jsem vám ukazoval. Jo, je tam toho fakt málo, je to pochopitelný, je to dobrý, ale ani to není prostě způsob, jakým já bych chtěl vyvíjet javascriptový aplikace. Dám úplně příklad. V Angularu se dělají validace tak, že máte HTML formulář a na ten formulář dáte jednotlivý special atributy, jakože tady required, tohle číslo a tak dále. No ale co když prostě, to jsou validace toho formuláře, to nejsou validace toho business objektu. Pravda je taková, že Angular nemá žádný model. Jo, Angular je napsaný tak, Angular pokračuje v jQuery. jQuery usnadnilo lidem pracovat s domem a Angular šel ještě dál a usnadnil ještě líp pracovat s domem přes ty svoje powerful šablony, doplnili toho pár jako chytrých, dobrých věcí, který JavaScript svět postrádá, jako je IOC container a testy od začátku. To je úplně super. Další věc, ty MVC frameworky nemají žádný doporučení, jak to testovat. Jo? Člověk si stáhne backbone a vůbec neví, jak má psát testy a všechno musí vymýšlet znova. A tím se už pomaličku dostáváme k HTJS, v čem je HTJS jiný. Vy vidíte, že nejsem sám, kdo to řeší, že Angular nemá model. Nicméně doporučuji vám se na Angular kouknout, je to zajímavá věc. Já když jsem se s Myškem před rokem bavil a viděl jsem poprvé Angular, říkám, wow, to je super, ale proč se to pro boha nenapsali v Clojure? Vy sedíte prostě v Google, máte tady prostě vedle tým, máte úplně dokonalý, skvělý nástroj prostě a vy si to napíšete jQuery stylem. To mi fakt hlava nebere. A nebo trošku to chápu, kdyby to totiž udělal na Clojure, tak by ten Angular nebyl tak populární, protože by už vyžadoval trošku víc přemýšlení a učení se. Proto já jsem vlastně udělal HTJS. HTJS není jenom framework, ale je to devstack. To je opinionet, znamená, to je něco, co vám říká, jak tu aplikaci máte dělat a dává vám všechny nástroje, které na to potřebujete. Je to způsob, jakým já vyvíjím aplikace, který se ukázal natolik zajímavý, že jsem s ním šel do světa. Je to celý ekosystém nástrojů, technologií, technik a tak dále. Ukážeme si tam to to-do MVC taky, jak vypadá, projdeme si kód, to ještě stihneme, ale nejdřív jenom trošku uvedu do toho, co to je HTJS je. Já vždycky, když říkám, co to všechno je, tak na něco zapomenu, protože těch věcí je tolik, že já si je prostě nepamatuju. Tak kdybych to měl buď přečíst z toho slajdu, tak především to je souhrn nástrojů, to už jsem říkal. Je to staticky kompilovaný Caffe script. Žádný jiný framework nepoužívá statickou analýzu a je to strašně dobrá věc, statická analýza, je to návykový. Jakmile si jednou zvyknete na to, že máte něco, co vám ohlídá ten kód, tak už nechcete jít zpátky. Abych jenom nekecal, já vám v rychlosti ukážu, jak to funguje. Co to je vlastně ta statická analýza, abyste si to dokázali trošku představit. HTJS se celý řídí z konzole. Já teďka přepnu aplikaci do toho do build módu, to znamená, že ona že jo, si nakompiluje nějaký skripty, všechno to připraví a tak dále, a teďka se spustí kompilace aplikace. A tak, kompilace mi proběhla dobře, všechno je v pohodě. A já jsem jako hrozně moc refaktoroval, ani co jsem měnil a v jednu chvíli jsem místo create DOM napsal create foam. Uložím celý ten ještě devstack, se řídí změnou fileů, takže já nemusím nic pouštět, nemusím pouštět testy a tak dále, on to sleduje, co dělám a podle toho se to přizpůsobí. A pustil do kompilace. Ta kompilace funguje tak, že on to projde úplně každý řádek toho kódu, všechny anotace a teď mi řekne, hej, frajere, voláš tady create foam, který neexistuje. Nebyl nikdy definovaný. Aha, takže to opravím zpátky a už to jede. Netýká se to jenom překlepů, zdaleka ne, týká se to anotací, kterým ten compiler řídíme a spoustu jiných věcí. Já mám třeba router.
nějaký. A router, ten má routy, že jo? A tady vidíte definici routy. Vidíte, že já vím, říkám, že to je protected, takže když tu budu volat zvenku, tak mi compiler zařve. Ne, to nedělej. A já řeknu, že to je pole prostě těchto těch objektů. Představte si, že by tam ta anotace nebyla. A já bych ten kód měl číst, že bych si kurňat, co jsou to routy, tak bych někde tu routy asi vyhledal, jo. Ale jak ta vaše aplikace roste, tak typy jsou prostě must have, typy jsou super. Tak, je to CoffeeScript, HTJS. Já jsem se prostě rozhodl používat CoffeeScript z toho důvodu, že hlavní důvod nebyl to, že to je opravený, lepší syntax, white space, significant a tak dále. Hlavní by důvod byl to, tam, že se tam krásně píšou třídy a že máme krásnou syntax pro třídy a že prostě takovou syntax jinde nemáme. O čem to mluvím? O tomhle tom, takhle vypadá nějaká definice třídy. Já definuji nějaký namespace, tím říkám, jak se to bude tvářet, do jakého namespace to bude patřit. Řeknu, co potřebuji k tomu, aby to fungovalo. Nadefinuju klásu, podědím, konstruktor. Jo, všechno tohle se normálně přeloží do JavaScriptu. Další důvod, proč jsem ten CoffeeScript zvolil, byl ten, že Google Closure knihovna je příšerně ukecaná. A já jsem prostě umíral z toho do toho Gook UI Component Prototype Children. Gook UI Component Prototype Child Index. Chápu, že prostě to jinak nešlo, dokud neměli jiný jazyk, ale proč bych já měl prostě trpět? Takže jsem všude přešel na krásnou CoffeeScriptovou syntax. Čím dalším se HTJS liší? Ten důsledek té statické analýzy je překvapivě to, že ty aplikace jsou hrozně dobrý pro mobilní development. Closure Compiler teď udělá to, že on smaže veškerý nepoužívaný kód, můžete mít aplikaci, která vypadá, která je obrovská. Já to schválně ukážu, jak obrovská. Je. Nastřelím prostě aplikaci pro development, to znamená, veškeré JavaScripty jsou nezobfuskovaný. A vypíšu si, kolik skriptů to má. Když se budete do headu, tak jich vidíte, že jich tam fakt hodně. To udělá za mě ten můj requirement systém. Jo, nějaká komponenta, co já jsem používal, potřebovala rectangle, to znamená něco používalo styly, něco používalo Google Madbox, prostě a všechno se to tam nasoslo. A výsledek je ten, že to má 1,5 mega. To mě ale vůbec netrápí, protože já když to pustím zkompilovaný, tak výsledek bude nějakých 20 kilobajtů. Já jsem udělal mobilní e-shop se šablonama, prostě se všem možným a zkompilovaný celý mělo 30 kilobajtů. Jo, tam, kde jQuery začíná, tam já jako už končím s hotovou aplikací. Ta komprese je neuvěřitelná, neuvěřitelně dobrá a nemá žádný jiný nástroj než Google Closure Compiler. Takže já můžu vyvíjet mobilní aplikace, můžu si tvořit x komponent, jak chci a nemusím vůbec řešit, že mi ta aplikace kine. Jo? Nic lepšího zatím neexistuje. Další věc jsou Google Closure Tools, jo? To je compiler a knihovna. A ta knihovna to je něco, v čem byly napsané takové aplikace, jako je Google Docs, Google Maps, Gmail a tak dále. Battle Tested. To Battle Tested znamená, že to je fakt hodně dobře otestovaná library. Ne jako prostě jQuery. jQuery běží na půlce všech webů na světě, ale Closure běží na ještě víc webech na světě, protože všude i na ty weby, které nemají prostě jQuery, mají aspoň měření Google Analytics třeba. To jsou taky napsané v Closure. Navíc jsou to takové destilované paterny, moudra, přístupy a velmi dobře zdokumentované od programátorů Google. To je to, že to Google open sourceoval, to udělal pro JavaScriptový svět strašně moc. Bohužel JavaScriptový svět to zatím ještě nevidí a ještě JS je můj pokus, jak to světu dát zabalený v lepší formě. Jo. Vidíte, že já jsem to všechno řídím z command liney.
Ta command line má ten důvod, že to funguje pod Linuxem, pod Windows i pod Macem. Windows vždycky musím jako nakopnout, ale funguje to i tak. Další věc, co je ještě? Test driven development. A to teda fakt rychlej. Většina JavaScriptových knihoven, pakliže už dojde k nějakým testům, jQuery, tak se ty testy pouštějí v HTML stránce, musí dávat F5, čekat, jestli to projde, ale takhle se praktikovat test-driven development opravdu nedá. Vám ukážu příklad, jak jsou ty testy rychlí. Mám nějakou metodu, kterou jsem si napsal pro práci s polem, ta implementace nic moc, ale to nevadí. A mám k tomu testy. A ta konzole tady, když je prázdná, tak je všechno OK. No, prázdná konzole, všechno v pořádku. A já jedu si, prostě něco si programuju, říkám, tady by to přece mělo vracet jako jedničku, uložím to a ejhle, nějakých 347 testů a vím o tom hned. Nemusím na to myslet, běží to za mnou. Jo? A to jsem se třeba naučil od Miška Heveryho, že je hrozně dobrý a Miško Hevery, tím se Angular liší od všech ostatních frameworků, že to má taky. A teďka Vojta Jína dělá test Acular, nástroj, který snad budete moc používat i pro vaše projekty. Já už to nepotřebuju, já už to mám hotový, já už to používám skoro rok a funguje to parádně. Ten princip je hodně jednoduchý a hodně podobný. Takže opravíme test zase a jdem dál, protože už nám zbývá málo minut a já jsem vám ještě ani neukázal ten kód. Další věc je úžasná lokalizace a internalization, což je něco, co prostě člověk tuplem jako nechci vymýšlet sám. Tak. Příklad. Třeba date time symbols. To má asi 700 kilobajtů tohleto. Proč? Asi, že jo? Pro všechny měsíce parsování datů ve všech možných jazycích a tak dále vygenerovaný soubor. A teď si uvědomte, že byste tohleto ty date time symbols chtěli použít ve vaší aplikaci jQuery bez compileru. Připojíte ten 700 kilobajtový file, no to se ten browser jako ustahuje. Co uděláte? Nemáte jinou možnost, než vykopírovat jenom to, co tam prostě skutečně používáte. F5-kou, že jo? Ztratíte referenci na ten původní soubor, na ty změny. Vidíte, kolik tam toho je? Tam jsou měny, tam jsou množní jednotní čísla. Tam je všechno možný, jako jo. A ten compiler udělá to, že když já si nastavím jazyk pro angličtinu, tak má nějakou jako GUG local property, a všechno vezme tam, nechá tam jenom angličtinu a všechno ostatní odmázne. Strašně užitečná věc, já už fakt nevím, jak bych to jako dělal jinak. Nebo vím a dělat to tak nechci. Těch věcí v tom ještě děje se daleko víc a není čas mluvit o všech, je to fakt na díl. A krom toho celého devsteku, tam taky mám prostě zároveň vlastní framework, který je postavený nad Clojurem. Google Clojure je skvělý, umí milion věcí, ale je hodně low level a chybí tam něco, co ono patrně to tam nechybí, Google to patrně má, ale to je něco, co oni neopen sourceovali. Asi proto, že je to vázaný na jejich interní systémy a oddělit by to bylo docela těžký. Já to chápu a problémy to nedělá. Já jsem si prostě udělal jakoby vlastní backbone s tím, že jsem si začal jako poslední, tak jsem měl tu výhodu, že jsem si prošel všechny existující implementace, řekl jsem si, co se mi tam líbí a samozřejmě jsem to převzal do sebe a přiznám to, inspiroval jsem se, jasně. Tak. Zastavím se u toho prvního bodu, browser simulation. Když děláte JavaScriptovou aplikaci Ajaxou, která je, tak v podstatě reimplementujete browser. Zní to divně, ale je to tak. Začnete tím, že měníte tlačítko dopředu a dozadu. Back button, back forward button. To je první reimplementace funkcionality browseru. Druhá reimplementace browseru je třeba, že si máte pamatovat formuláře. Jo? Vy kreslíte formuláře in HTML a ty v tu chvíli ty prohlížeče už nedokážou zajistit ne všechny a každý trošku jinak, aby ten formulář držel stav. Teď si představte, že máte mobilní telefon, že jo? Vyplníte nějaký formulář a teď vrátíte se zpátky, aby se něco podívali a pak jdete zase dopředu, ten formulář je prázdnej, to je na zabití. Jo, takže já jsem od začátku toho ještě myslel na to, že všechny ty věci, kdy člověk musí reimplementovat tu funkcionalitu browseru, aby tam byly. Další věc je, kreslíte vlastní view a máte telefon, scrollujete, jdete na detail, vrátíte se zpátky a jste zase na začátku, na zabití. To znamená udržet scroll pozici. Taky jednoduché věci, ale člověk na ně musí myslet a když má framework, tak na ně myslet nemusí. Z těch unique features,
vypíchnu jednu, která se mi strašně líbí, kterou jsem implementoval do toho svého routingu a do své app application. A to je něco, co pracovně nazývám last click win. Asi znáte v browseru tu situaci, že kliknete na nějaký odkaz a teď se roztočí kolečko a vy si říkáte, aha, já jsem chtěl kliknout na něco jiného. Kliknete na něco jiného a ten browser ten první request zahodí a druhý provede. Strašně užitečná věc. No a tohoto ty Ajaxové aplikace absolutně nepodporujou. A navíc to ještě kurvej nehorázným způsobem. Vy z jQuery Mobile máte nějaký listing, kliknete a objeví se obrovský overlay s otáčícím se prostě hodinama, čekejte. A co když prostě ten server neodpoví? Nebo co když uživatel klikne na back button? Nebo uživatel si kliknou někam jinam? To prostě vůbec jako nelze. Tak to ten můj framework taky řeší. Předvedu. Už máme asi 13 minut, nebo kolik. Tak se rychle projdeme ten kód, jak to vypadá. Já vám ukážu demonstraci toho last click win, jak to funguje. Já mám tady nějaký view a view definuje, prostě máme to load a když je nahraný, tak říká, už jsem nahraný. A mám tady tři nějaký odkazy a já jsem tam simuloval nějaký sekundový, hop. Jo, viděli jste to, kliknul jsem na nulu a pak na jedničku a nula se zahodila a provedla se jednička. A to je věc, která je přímo hardkodovaná do toho frameworku, takže vy to vůbec nemusíte řešit. Tak se podíváme na to, jak to vypadá. Tak, HTML stránka, jasná věc. Všimněte si, že já nemám v HTML stránce žádnou šablonu. Spát šablony do HTML je antipattern. Je to workaround a teď si představte, že máte maličká aplikace, máte 35 šablon. Že budete mít všechny šablony v HTML, tak musíte vždycky načíst podle IDčka, rozparsovat, ten šablonovací engine musí vytvořit funkci a tu pak voláte. No a nějakým způsobem ztrácíte závislosti. Já mám šablony podle feature. Ta aplikace se dělí podle feature, jedna feature je to-do, tam mám jenom model. Definice modelu, třída, default, jako se viděli v backbone, plus nějaký schéma. Schéma je něco, co vynucuje stav té třídy. To znamená, já chci, když nastavuju odkudkoliv title, tak aby se vždycky otrimoval. Úplně klasická věc. A já zároveň chci, aby title byl required. Takže schéma je něco, čím já takhle jakoby deklarativně popíšu omezení, které tam chci vynutit. Tak. Teď mám to-dos. Ty se skládají z kolekce, to je další model. Podobným způsobem, jako jsme viděli u backbone, ono toho líp pomocníků dělat nejde. Nastavím, že ta kolekce se řídí do tohoto modelu a doplním tam dvě nějaké funkce, které používám. Clear completed, to je to, že jste klikli vpravo dole, aby se vymazaly ty hotové tásky. Teď máme nějaké šablony. A jak jsem říkal, ty šablony jsou requirovaný z toho view. Já když v té aplikaci pomocí feature toggle zakážu to-dos, tak se mi v tom vykompilovaném kódu neobjeví nejenom to view, ale i ty šablony. To je naprosto úžasná věc. Já můžu v aplikaci zapínat, vypínat prostě jednotlivé featurey a když vypnu tu feature, tak se vypnou kód, šablony, ale dokonce i lokalizace, ale to už nemáme čas. Takže k tomu view, on to view je v podstatě něco jako presenter nebo controller. Tady vidíte, jak to pojmenování je zavádějící. Mám, to jsem se poučil z Nete a z Embru, že není dobrý hardkodovat URL přímo do kódu. Že je dobrý mít definici view URL na jednom místě. Tak to mám. Mám tady nějakou kolekci a mám tady nějakou metodu load. To mají všechny view a to můžou delegovat ten load na co chtějí. Já ho v tomto případě deleguju na local storage. Všechno to ukládám přes local storage. To je další věc, kterým se ještě MVC demo liší od všech ostatních, že já to nedělám jako big ball of math, prostě teď dělám jako aplikaci kudu MVC. Já používám hrozně moc jednotlivých hotových komponent, což si můžu dovolit, protože mám ten dependency systém. Jo? Takže když já se kouknu do ještě, tak mám kolekci jako samostatný object, model, router můžu použít úplně bez jakýkoliv aplikace, storage,
storage, která je buď local storage, a teď pro to samé API naimplementuju REST storage, takže jenom vyměníte storage a ukládáte jinam. Říká se tomu granularita, jo, jakoby zrnkování té aplikace, jako když si hrajete s legem, skládat z malých dílků. Nikdy nepište aplikaci, takže tvoříte velký, obrovský, obludný díl, který nějak splíte k sobě. To nefunguje. Aplikace musí být fakt jak Lego. Tak. A teď vidíte něco, co každý řeší nějakým jiným způsobem, ale většinou ty nejlepší řešení vypadají nějak takhle. A to je to, že já poslouchám nějaký, registruji nějaký eventy, co se dějou na té aplikaci. Teď už naštěstí všichni programátoři vědí, že je dobrý používat bublání eventu a event delegation a pomalu se učí používat nějaký komponenty třeba pro práci. Vypíchnu tady tohleto, jo. On edit, enter. Já, protože mám closure, tak si nemusím pamatovat, jaký kód to je enter. Ale ve všech ostatních toolů MVC je nějaká konstanta, enter key rovná se 13. Ne, tohle tu fakt já prostě se nechci jako pamatovat a nechci se to učit, protože jsou tam samozřejmě inkonzistence. Ještě pro různý brousy a tak dále. A já se to fakt nechci učit. Mimochodem za tímhletím... Mimochodem, to je velmi dobrý zápis. Já hned vidíte, že jenom já registruju klávesu, jenom na základě prostě nějakého keycodu, že to probublá mi to z nějakého elementu, který má klásu edit. A teďka, jak já vím, že to je enter a tak dále? No, ve všech ostatních tubů MVC oni ručně namapujou key, press a porovnávají, jestli se to rovná prostě 13. Což je hrozný, je zranitelný. Protože proč? Já jsem si myslel, že DOM znám fakt hodně dobře a taky asi ho fakt hodně dobře znám, ale uniklo mi, že Internet Explorer 9 změnil definici key press na u enter z... Mezi verzí 8 a verzí 9 to změnili. Jo, tady výsledek toho workaroundu zase prostě pro Já to už odmítám držet v hlavě. Navíc, když takový nástroje mám, co to je key handler? Key handler je naprosto pekelná komponenta, která vám umožní říct. Zajímá mě shift, control, enter a tak dále. A vůbec nemusíte řešit ty implementace, co jsou pod tím. A to si pište, že ty implementace jsou pekelný. Jakmile začnete dělat něco trochu složitějšího. Teď to vidíte. Jo, prostě Safari K-Press, Firefox K-Press, Opera, Mac, Win32 K-Press a tak dále, a tak dále, a tak dále. Všechny ten kód je prostě perfektně otestovaný, napsaný closurem, běží na mnoho aplikací a když nějaká nová verze prohlížeče nebo něco se změní, tak to je všechno v tom persistovaný. A já to velmi využívám, protože je to dobrý to využívat. A OK, tak se zase chválil closure, zpátky k tomu toolu MVC. Tady vidíte, že tohleto, tady registruji událost, co se stane na tom view a deleguje na nějaké metody. A třeba on toggle tab, já jenom deleguju, že to je ten přepínač, to je... To je tohleto. Vidíte, kolik změn to udělá, jo? A jediné, co já dělám, je, že mě přímo ten event vrátí model, já to změním na tom modelu. A jak se to doví, to view, že se má překreslit? No já mám kolekci nějakých itemů a jestli jste si všimli, tak já tady v prvním řádku poslouchám, že na té kolekci došlo k nějakému update eventu. Ty kolekce své eventy bublají. Mám uživatele, seznam uživatelů, každý uživatel má kolekci, já nevím, skillů, já když změním skill, tak to probublá úplně nahoru. Zase, to bublání jsem nemusel řešit, protože Google Closure má hrozně chytře napsaný event model, takže já jsem jim dal set parent event target nazdar a funguje to out of the box. Co se stane? Všechny tyhle ty handlery, listenery operují pouze s modelem a když se model změní, tak já ho jedním způsobem překreslím. Respektive udělám dvě věci. Překreslím ho
a persistů. Kdybych tady místo Save Changes napsal Save, protože taková metoda existuje taky, tak mi Clojure Compiler zařve, že ta metoda potřebuje model a ne event. Jo, zase můžu udělat chybu, compiler mi o tom řekne. Tak se koukneme na tu zajímavou metodu, která to všechno kreslí. Tady vidíte, že já jenom promítnu, vytvořím si nějaký JSON s datama, který se v tom ujíčku objeví. Zbývajících položek, list vyfiltrovaných toDo, toDo sled a tak dále. Tady vidíte, že šablona není nic jiného než JavaScriptový kód. Když tady vidíte nějaký zápis šablon pro header, pro item, šablony asi všichni znáte, tak ono se to všechno přepíše do JavaScriptu, který, když se podíváte, je někde tady, můžu vypisovat nějaký data, automaticky escapeované. Mimochodem funguje tam kontextový escapeování, escapeuje to jinak, když píšete do atributu nebo když píšete do elementu, do inheritml. Tak. Takže já si připravím nějaký data, tady vidíte, jak získám remaining count, nad kolekcí zavolám filtr, řeknu délku, nazdar. Jo. Tohle bych trošku jako refaktoroval, ale to nevadí. Takže přiložím si nějaký JSON a jedním jebem přepíšu celý ten user interface. Tady bych se zmínil o jedné zajímavé věci. Ta propagace ta změn do toho user interfaceu je třeba v backbone docela otravná, protože člověk musí hlídat, aby si nepřepsal nějaký stav, který už tam je. Jo. Typicky tady něco napíšu a teď překreslím UI, user interface, tak já musím překreslit jenom tohleto a tam to musím nechat být, že jo, protože bych si to bylo prázdný. Tohle to má dobře vyřešený snad jenom Ember. Ember to má hrozně složitý, ale funguje to. A Angular. Angular dělá to, že za vás dělá ty parciální změny user interfaceu. Jo, že překreslí jenom fakt to, co se změnilo. Jenomže se na to musel napsat vlastní šablonovací jazyk, který funguje ne pomocí inheritml, ale dom změn, append child, remove child a tak dále, je pomalej. Já jsem chtěl šablonovací systém, ne novej, ale ten, který už existuje, ten closure-ovský, který je perfektní. A nechtěl jsem vymýšlet novej, tak jsem to udělal chytře, já jsem udělal něco, co jmenuje merge html. Zase je to komponenta, kterou můžete najít někde tady v domu, která dělá nedestruktivní inheritml velmi jednoduše. Můžu promítnout změny do html a změním jenom to, co se skutečně změnilo, co se nezměnilo, nechám být. Hrozně užitečná věc. Tady ještě jenom pro příklad, jako prulal rules. V tom toDo MVC všichni chtějí, aby jste předvedli, kolik položek zbývá, jak řešíte lokalizaci. No všichni tu lokalizaci řeší tak, že if jedna ten left, if dva item ten left ts a tak dále. Já to řešit zase nemusím nějak zvlášť komplikovaně, protože já té metodě pošlu číslo a ona mi vrátí nějakou enumeraci one, two, three a tak dále, kterou už já můžu poslat proti nějakému slovníku. Já tam mám vyřešenou i lokalizaci v HTTPS velmi dobře, to jsem dělal někdy minulý týden, ale v tom toDo MVC to ten příklad není, protože to nebylo v zadání, takže to tak jako dělám, ale vidíte, že jak se, takový to jako jeden pes, dva psy, pět psů, jo, přesně ta lokalizace, to je zase něco, co má ten Clojure taky vyřešený. Teď to vidíte, pro všechny možné jazyky. RO, select, LT. Vidíte, že občas ta gramatika je docela hustá. A čeština tam je samozřejmě taky. Tak. Live demonstration. Teď ještě střednu, abys byl nějaký prostor na otázky. Kdo používá ještě? No, jak to jako DevStack, už to používá x firm v produkci. Tapomat, Webmium, Tubic. A některé firmy na to teďka přešly a učí se to a do produkce taky bude, ale já můžu klidně říct, že v produkci mám i Google Docs a Gmail, protože ty byly taky napsané v Clojure a ještě JS je jenom abstrakce nad Clojurem právě proto, aby byla masám stravitelnější. Roadmap, co chystám?
chystám IOC kontejner, zkoumám, jak to udělat co nejlíp a proti všem ostatním frameworkům mám tu obrovskou výhodu, že mám devstack a že mám anotace. Takže i Angular, který má dependency injection, tak to má založené na nějakých strinzích. Je to samozřejmě mnohem lepší, než by neměli nic, ale pořád to prostě není ta dokonalá dependency injection IOC kontejner, kterou chce. Mobile, to je jasná věc, já chci a mám rozpracované věci, jak udělat to to do MVC a jenom switchnutím layoutu umožnit, aby na iPhone fungovaly gestures, aniž byste museli měnit aplikaci. Mám tam na to layout modul, akorát jsem ještě neměl čas na to, abych ho nějakým způsobem vylepšil a tak dále. Na samozřejmě věc, která chybí kriticky, je ještě JS.com site, že jo, prostě udělat nějaký tutoriály, takovéhle věci. Nicméně, už teďka mám blog, kde píšu různý design consideration a tak dále. Mám Twitter, jsem to ani neuvedl, ale je to na tom blogu, mám fora a překvapivě bych řekl, že ještě JS používá tak 100 programátorů v Česku. Jo, je to hlavně daný tím, že já ho zavádím ve firmách a v těch firmách to je fakt průser, kde píšu ten JavaScript. Takže já, než abych jim říkal, naučte se ten klouže sami, tak já jim rovnou nasazuju ten devstack, který prostě jim ulehčuje tu práci. No a tím bych to jako ukončil. Jestli chcete o mě zjistit víc, daniel.cz, JavaScript školení, kdyby vás zajímalo školení, můžete se mě objednat na konzultace a s Lájou Prskavcem pořádáme Prague JS, kde já se vždycky jako testuju nějaké nové technologie, třeba asynchronní zpracování a tak dále. Než je hodím do kloužů, tak se o tom bavím s lidma. Jo, že ještě JS je driven by reality. Já tam nepíšu si věci pro stříčka příhodu, já píšu to, co ty firmy, tamhle sedí Pavel Daneš, oni potřebovali nutně lokalizaci, takže já jsem prostě si řekl, OK, teď budeme mít lokalizace prioritu a je hotová. No a tím mi přednášku ukončil. Děkuji za pozornost. A teď se ptejte. Je to, používám Bell Script, co je v té kloužek knihovně a celý to mám zautomatizovaný, abych to nemusel jako vůbec nad tím přemýšlet. Já když píšu aplikaci, tak má, jako jsem tady v tom v editoru a tady někde na pozadí vidíš, že běží ten terminál, který, když se změní, přidám soubor, tak on spustí deps, to je nějaký Python kloužovský script, vygeneruje mi nový ty závislosti, ten deps file vypadá asi takhle. Jo, to je prostě něco, kde pro každý namespace máte cestu k tomu souboru a tak dále. Dokonce tam mám i live reload, to znamená, že když změním zdroják, tak se mi reloadne sama aplikace. Když změním styly, tak se reloadnou jenom styly a takovéhle věci. A to, co běží tou šelou, to je v rámci toho devstacku jako nějaký script, který se tam stále? Přesně tak, to je normálně Run Coffee, můj script, který bych na přednáškách, na školních teďka budu ukazovat, jak nemá vypadat inkrementální vývoj. To je asi jako 5 skriptů spojených dohromady, který třeba tady vidíš, pustěj ty jednotlivý nástroje od Clojure Builder, třeba tady ho vidíš, jo. Tady mám zapnutí, jaký všechny warningy mě zajímají, tady vidíte, co všechno to testuje, prostě, jo, ty zilion věcí, špatně zapsané regexy, nejenom překlepy, nadefinované vary a takovýhle useless code, to je něco, co se nevolá, prostě, a vypadá to jako, že chyba, protože tam máte špatnou větev, takovýhle věci. No a tady na konci mám někde definici watcherů, jo, že když se změní ten a ten soubor, tak udělej to a to a tak dále. Ono mi to totiž kompiluje, CaffeeScript, kompiluje mi to Stylus, kompiluje mi to ty soj šablony, já napíšu soj šablonu a nemusím jít do command line a pustit generátor soj šablony do JavaScriptu. Já dám prostě control save a vedle se mi to automaticky generuje. Takže pro build, pro produkci, pro continuous integration jako ready. No, no jasně. Co pak ten CaffeeScript? Co pak CoffeeScript? Nejsou nějaký problémy při učení se vlastně, jaký jsou zkušenosti s CoffeeScriptem, s přechodem? Hele, ten přechod je velmi problematický pro hrozně hloupý nebo hrozně chytrý lidi, ale pro všechny ostatní to je OK. Jo. Přišel jsem do Tapomatu, kde oni měli velký problém proactify QC s jQuery a už se jim to hroutilo, měli jeden big object a tak dále, tak tam jsem ten devstack nasadil úplně poprvé. Tam byl kluk, který byl javista, znal JavaScript a přešel na něj během dne. Jediné, co si musel pamatovat, je, že aby tam napsal středníky a neměl s ním žádný mentální problém a že function si zapisuje jako lambda.
Jo, a už druhý den komitoval. Jo, a si fakt ten kafík si jde jenom jiná syntax. Ale pak jsou jako lidi, kteří jsou úplně strašně zasedlí prostě na jeden způsob psaní a nedokážou mít mental shift prostě a pro ně to je fakt problematický. A s tím jako trochu... Pro ty lidi to je TypeScript. Jo, pro lidi, kteří se prostě odmítají vzdát white spaceu a tím toho minimalismu, tak já časem tam zařadím i podporu TypeScriptu, protože TypeScript je pro lidi, co nenávidějí, že vlastně ale stejně v něm chtějí psát. Tak, tohle bude poslední dotaz, už se nám značně krátí čas. Jak to funguje? Jak to dobře běží pod Windowsama? Jo, když jsem zkoušel něco s Node nebo prostě... Momentálně to funguje tak, že tamhle je Pavel Daneš, který má Windows a to je firma, pro kterou já teďka dělám a oni mají všichni Windowsy, takže to běží permanentně. Stalo se mi asi před měsícem, že vyšla nová verze Moky snad a přesala mi reportovat dokonce na něco. Já jsem na to nepřišel hned, protože používám Maca, ale oprava spočívala v tom, že jsem zakomentoval jenom jeden řádek nějakého proces exitu a už se začalo fungovat. Windows mají jiný problém. Windows mají ten problém, že oni jsou sice jsou, když se koupíte notebook na Windows, tak je zralý na reinstalaci, protože tam máte spoustu sraček prostě od výrobců. Ale ty důležité věci tam nemáte. Mac, Linux tam mají od začátku Python a Java prostě. A pro Windows to znamená, že si musíš nainstalovat Python a Java, ale a dát je potom do setpath. A to je všechno. Node.js už dneska nainstaluješ tak, že Microsoft Node.js podporuje. Microsoft se snaží jak si, že ví, že prostě spáchá sebevraždu prostě přímým přenosu. Takže oni se fakt jako nějaký sekce té firmy se snaží, takže třeba Node.js funguje dobře. A celý ta instalace spočívá v tom, že stáneš Node.js, nainstaluješ Git, abys to mohl a dáš klon a dáš Node run app a jedeš. Takže to je jako ready. Já jsem ještě před rokem byl na Windows a na Windows to vzniklo. Když jsem přišel na Maca, tak jsem to všechno musel přepsat z PowerShellu do Node.js skriptů. A ten ty funguje všude, takže nevím o žádném omezení prostě o Windows, který by tam bylo, bude to. Paráda. Díky moc, Dané. Pro všechny tři z vás, kteří jste se tady ptali, máme připravený trička, tak se sem pro ně přijďte. A doufám, že se uvidíme ještě za 5 až 10 minut, bude tady poslední přednáška.